Znám, dalo by se říct, půlku kabiny, jak jsou tam kluci z Olomouce, tak některé kluky znám z reprezentací, takže tady tohle bylo pro mě snažší vlastně začlenit do té kabiny, že vlastně s půlkou lidí si tam mám o čem povídat, takže tady to je v pohodě. Přece jenom je tady docela dost nových kluků, takže ať se poznáme Báčko a pak jsme hráli 2x10 na celý, což si myslím, že je klasický první trénink a každý to kvituje tady toho. To jsou mý cíle, spíš bych radši mluvil o těch týmových cílích, ale osobně je prostě se prosadit do základní sestavy a pomoct Jablonci vlastně dostat se co nejvíc v tabulce.